krásném prostředí Mariánských Lázní byl v těchto dnech zahájen už 4. mezinárodní filmový festival. Jako každý rok, tak i letos je Mariánsko-lázeňský festival přehlídkou nejlepších celovečerních i krátkých filmů z celého světa. Celá řada zemí vyslala na festival své delegace. Mezi prvními byla delegace sovětská, vedená náměstkem ministra kinematografie sovětské. Pořad zahájil ředitel Klement, který přivítal 32 celovečerních a 59 krátkých, celkem z 20 států. Mezi vybranými filmy bylo mnoho takových, jež by si zasloužili velkou cenu v soutěži o lepšího člověka a do festivalu přispěli k rozšíření a uplatnění. Druhou část pořadu vyplnil koncert filmového symfonického orchestru řízeného Milivojem Uzelacem. Slyšíte první větu svity z hudby k filmu Siréna od E.F. Burjána.